Mezinárodní veletrh obrané a bezpečnostní techniky IDET patří mezi největší akce svého druhu pořádané v zemích NATO. Slavnostního zahájení veletrhu se zúčastnili hosté z řady zemí a nechyběli ani nejvyšší představitelé české vlády a rezortu obrany. 500 vystavovatelů z celého světa zde představilo své exponáty několika desítkám tisíc odborných návštěvníků. Na takovém veletrhu proto nemohli chybět ti, kteří mají v obranném průmyslu významnou pozici. Právě mezi tyto firmy patří akciová společnost Retia. Její výrazná expozice byla součástí z dálky viditelného stánku Czechoslovak Group, který královal celé třídě pavilonu B. Jedním z vrcholů veletrhu se stalo vyhlášení prestižních ocenění v rámci soutěže nejlepších exponátů Zlatý IDET. Právě zde získala společnost Retia Zlatý IDET za exponát Radar Regard. Dalším oceněným je 3D radar Regard, víceúčelový 3D radar pro detekci a sledování pozemních a nízkoletících cílů. Komise udělila cenu Zlatý IDET za inovativní senzor pro detekci pozemních a nízkoletících cílů a cílů s malou odraznou plochou. Výrobce a vystavovatel Retia akciová společnost. Druhou v rámci dnešního večera oceněnou společností a exponátem je 3D radar Regard, víceúčelový 3D radar pro detekci a sledování pozemních a nízkoletících cílů. Firma byla založena před téměř 30 lety a působí v oblasti speciální elektroniky ve vojenské, bezpečnostní i v civilní oblasti. Máme dvě takové základní divize. Jedna se týká speciálních systémů pro armádu a bezpečnostních složky a ta druhá divize je pro civilní sektor a součástí této divize jsou záznamové zařízení. To, co tady můžeme vidět, tak je v podstatě reálný produkt, je to novinka společnosti Retia. Jedná se o aktivní 3D radar Full ESA technologie, což je světová technologie, která umožňuje 3D detekci cíle, to znamená umí měřit vzdálenost a potom úhel v azimutu a ve výšce a umožňuje detekovat, sledovat a klasifikovat vzdušné cíle, jako jsou drony anebo bezpilotní prostředky, například nějaké větší drony nebo letadla a potom i současně pozemní cíle. Takže má schopnost vlastně vykrýt prostor od spoda až nahoru a tyto cíle zachytit a zobrazit je buď na příslušném pracovišti operátora, anebo pomocí standardizovaných protokolů předvíz do nějakého nadřízeného stupně. A pak takový radar se využít jako senzor pro nadřízené například antidronové systémy a poskytuje vlastně zdroj, jeden ze zdrojů informace pro detekci vzdušného prostoru například. Máme tady záznam reálné vzdušné situace, umíme tady ukázat, jakým způsobem probíhá nějaká filtrace, nastavení toho radaru a jak vypadá ten finální výstup, který potom může zpracovat ten operátor pro nějakou následující akci. Jinak tenhle ten radar je unikátní v tom, že umožňuje detekci malých cílů, jako jsou například komerční drony, až na vzdálenost 6,5 km, což je zhruba 3x až 4x víc, než poskytují radary obdobné kategorie. Potom umožňuje právě tu klasifikaci, což je základní funkce k tomu, aby nějaká skupina cílů, kterou ten radar detekuje, tak aby nepracoval dále s těmi nezájmovými cíly a dál do zpracování vlastně využil pouze ty zájmové cíle, jako například drony. A třetí výhoda je citlivost toho radaru. Vzhledem k použité technologii, která vychází z našich zkušeností a z té vojenské oblasti, tenhle ten radar umožňuje detekovat cíle, které se pohybují v podstatě malou rychlostí nebo vlastně i mají určité mikropohyby. Nemusí se jednat vyloženě o takové ty dlouho vzdálenostní lety. A tyhle ty cíle dokáže velmi rychle zachytit a identifikovat obdobně právě jako ty cíle, které mají ten dlouhodobý charakter letu. Gratulujeme akciové společnosti Retia k zisku prestižního ocenění a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.